A já zkusím toho Peťu trošku, ale není kompletní, nemáme to ještě podchycené, tu medikaci, je to fakt jenom tak na půl cesty. Jo? Zkusím, Kocour se schoulil na tvůj klín. Je to krásná písnička, ale vybavte si Petra Habku, jak to zpíval. On byl velmi specifický v tom projevu, že? On tak spíš naléhal, jako, nebo skoro až možná křičel na ty lidi někdy, jo? On byl romantický uvnitř, ale prostě měl tu figuru obrovskou, byl takový, a teď já to zkusím tak lehce habkovsky, jo? To je pro mě strašné tohle. Kocour se schoulil na tvůj klín, u nohou skýky dal chatin. Ožiči hůř zbaví venku, ty sama noc má na gánku, jen ty se ještě bráníš spánku. A cíle se líbí, jak dlouho špatně vydrží. Už se jako své zátečíš. Jeho svatá zása, nájdu jeho A to nemám nejladší, jak přepne. Lákráško. Je to s tou největší láskou, jo? Není v tom nic postranného. A tohle je vlastně to nejhorší, co teď musím udělat, jo? Nebo nejtěžší. Teď se musíme zase vrátit zpět do reality dnešního koncertu. Protože my vám teď zaspíváme písničku, která